prosím klobouk kouzelníka Pokustona a v něm bydlí 2 králíci. Bob a Bobek. Jenže tomu se nikdy z vyhřátého klobouku nechce. Vstávat a cvičit. Raz, dva, raz, dva, raz, dva. Ale proč? Protože je ráno. Jenže já mám ještě noc. Vstávat, jde se do práce. Ale proč? Protože práce šlechtí. Co to tu voní? Pravá lesní vůně. Jenže zrovna došla. Bobe! Dojdem se jí nadejchat přímo do lesa. To je nápad. Co hledáš? Ale houpací síť, mně se totiž nejlíp dejchá v leže. A jdeme. Krásný vzhled je na ten boží svět. La, la, la. Ty modravé hory, v hájích pěvců sbory, rozkošné roviny, města dědiny. Páni, to je vzdoušek. Ta vůně. A to velebný ticho. To je balzám na nervy. Koukejte zmizet. To je můj les. Co to bylo? Ať to bylo, co to bylo, nemáme se čeho bát. Nic špatného jsme neudělali. To se ví, králík se nebojí. Jdu za tebou, jen počkej. My ti ukážem. Zmizte, nebo vás roztrhám. Strašidlo, zachraň se, kdo můžeš. Hej, vraťte se, žádný strašidla nejsou. A víš, určitě, že nejsou. Samozřejmě, že nejsou. Pořádně si na to posvítíme. Ale čím? Nemáme baterku. Posvítíme si bez baterky a pojď hezky přede mnou, ať tě nikdy nestratím. Je tam velikánský strašidlo. Utíkejte! Rozsekám, sežeru. Králík se nebojí, králík neutíká. Bobku, kde jsi? Správně. Nebojí a neutíká. A na něj! Radši se budeme blížit. Tak jo, aspoň ho nevyplašíme. Vypadněte z mého lesa, nebo vás roztrhám. Králík se nebojí. Nebojí. Jsou strašidla nebo nejsou? Neotravuj. Můj mozek horečně pracuje. Žádný špitání a ven, než vás na cimpr-campr roztrhám. Vážené strašidlo, dřív, než nás ráčíte roztrhat, dovolte, abychom vám předvedli rozkošnou věcičku, která vám zpříjemní dlouhé chvíle ve vašem lese. Vy jediné budete vlastníkem houpací sítě. Vy samojediné se můžete ve svém lese nerušeně houpat jako tento ubohý králíček, který bude za chvíli roztrhán na cimpr-campr. Hloupost, nebude, kdo by mě houpal. A teď já. Jak ráčíte být spokojeno, vážené strašidlo? Je to rimový. A bude to ještě prýmovější. Co říkáš, Bobku? Říkám, že bude. To už je moc, přestaňte. Možná, že vás neroztrhám. Jste strašidlo, nebo nejste? Nejsem. Je to dobrý. Není. No vidíš, teď jsem to říkal. Mně je zlé, zastav
zastavte, zastavte. A co jste, když ne strašidlo? Ať zastavíte, tak vám to řeknu. Brzdi, Bobku, brzdi! To je mi zlé, to je mi zlé. Jázavac, tak se na něj podívej. No jo, ale proč jsi strašil? Protože jsem chtěl být v lese sám. Ale to přece nejde. Ano, já vím, že to nejde, no, tak už mě pusťte. A ty už dáš pokoj. Ale to se ví, že dám. A vlezte mi na záda. A teď se, Bobe, konečně v klidu nadejcháme lesní vůně, viď? Dejchej hodně zhluboka, Bobku. Tak krásně se jim v tom lese dýchalo, že usnuli a do klobouku se vrátili až ráno.